Již přes 20 let jsem fanouškem Edmontonu Oilers a více jak 10 let sleduju skoro všechny jejich zápasy a sbírám karty oblíbených hráčů, kteří oblikli tento dres. V dnešním pořadu Show and Tell se mrkneme na karty, které mi přišly do těchto sbírek. Bude mezi nimi obránce Evan Bouchard, který má průlomovou sezónu a nakoupil jsem výhodně jeho rookie karty. Nebudou chybět pěkné karty Aleše Hemského. Podíváme se i na pár karet Conora McDavida, kdy se blížím 500 kusů karet ve sbírce. Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Vítejte teprve u třetího videa v měsíci únoru, jak jste mohli číst na našich sociálních sítích. Měli jsme nějaké problémy, no aktuálně máme, snažím se dohnat aspoň nějaká videa a právě má osobní sbírka je tím správným směrem, kterým bych si měl vydat a zlepšit si náladu. Takže se dneska podíváme na nové přírůstky do sbírek hráčů Edmontonu Oilers za poslední dobu. A největší radost mám samozřejmě z Evana Boucharda, jehož karty jsem nakoupil z hokej karty CZ ještě někdy před Vánocema nebo v listopadu, v době, kdy už teda jsem měl jasno, že jeho karty půjdou nahoru nebo šly nahoru, takže jsem ještě vychytal původní ceny, protože sám osobně jsem loni zvažoval, nebo předloni si vlastně do Boucharda ještě dávat nějaké peníze, takže se mi líbil už od začátku a jeho karty byly dostupné, ale tady je ukázka toho, že u obránců se vyplatí počkat. Udělal jsem si i takovou statistiku, kolik jsem za jednotové karty utratil a za kolik se zhruba prodávají, takže si to ukážeme. Pokud by vás více zajímali ceny a zjišťování cen hokejových karet, to poručím náš pořad Absolute Price Point, který má zatím první díl, ale druhý díl by měl být ještě teďka během týdne, pokud se nestane nic výjimečného, což doufám, ne, takže doporučím vám Absolute Price Point a my se aspoň teďka jdeme podívat na karty Evana Boucharda. Jako první kartu si ukážeme Rookie Signature Shots ze série Upper Ingrained, kde teda je kdyby hard podpis na karbonové hokejce, ale je to jen karbonový kdyby materiál. Není to z hrané hokejky, není to memorabilia, ale je to pouze podpis, ale i tak to vypadá skvěle. Tenhle stříbrný podpis existuje pak ještě paralelně, myslím, do 49 v modré variantě. Tato karta stála nějakých 800 korun a poslední prodaný se pohybují od 25 do 45 dolarů. Vystavená je tedy za 45 dolarů, což vlastně je bez dopravy a bez daně, takže 800 je krásná cena. 700 stála tato krásná OPG Platinum a Retro Rookie Red Rainbow, jsou bez limitu a krásný hardcover podpis. Tyhle ty retro se mi strašně líbí, protože jsou na šířku, je to nějaká změna oproti těm ročníkům a hlavně ty Platinum Retro podpisy jsou parádní. Nenašel jsem žádnou v prodaných za poslední dobu, našel jsem pouze 3-4 roky staré záznamy kolem 10-15 dolarů, což teďka by neplatilo. Našel jsem jednu vystavenou a na internetu za 50 dolarů zhruba a tohle mě stálo 700, takže si udělejte obrázek sami. Samozřejmě to, co je vystavené, neznamená, že se prodá, ale tady moc čísla nejsou a ty podpisy toho Boucharda jsou kolem těch 30-40 dolarů, tohle je klasická série. Další z klasických sérií je série Ultimate, tady Ultimate Rockies. Mám myslím podepsaný patch a mám ji tu za základní jersey. A tady je samostatný podpis, 293 z 299. Cena téhle karty byla 550 korun. Je super cena, protože poslední prodaná je za 25 dolarů. Což by tak odpovídalo zase opět bez daně, bez dopravy a nervů, jak se dostane až ke mně domů. Vystavenou už jsem žádnou levnější nenašel, to už kolem 50. Našel jsem jednu z Kanady za 23 dolarů, ale byl tam špatný popis, nebylo tam vůbec uvedený Ultimate, nevím, jestli to má někdo zalistovaný špatně, nebo doporučím to jako koupit, ale je to taky kolem těch 40-50 dolarů. Možná mi šla méně, záleží, jak moc Edmonton zrovna vyhrává nebo ne. A co tu máme potom? Jsou tu Exquisite, o kterých jsme si nedávno povídali. Tohle je nádherná karta, sleduju už dlouho a tohle stála 800. Aktuálně jsem nenašel žádnou k prodeji a poslední prodej se pohybuje kolem 30-40 dolarů, takže taky super cena. A překvapivě nejdražší karta z téhle hromádky magnetů je SP Game Used Authentic Rookies v té základní variantě, což je vlastně číslo dresu. Ta stála taky 800 korun a poslední prodaná je za 62 dolarů. No, takže
tady si myslím, že je velká úspora. Otázka, jestli lidé u nás ocení takovéhle karty, já osobně mám rád, ale také jsem byl, přiznám se, překvapený tím, že tyhle ty základní SP Game Use série, která má tradici, ale není tolik populární, takže ty limity, ty base rookie jsou cenově dosti nahoře, takže tahle za $62 je jediná výstavná a za $100, jo, takže ta cena může být dost vysoká. Navíc, už jsem určitě říkal, po adresu má ten badge z Global Series z Göteborgu, z zápasu, na kterým jsem byl, takže pro mě hodně citová sbírka, oblíbený hráč. I Young Guns má v tomhle dresu, když jsem byl na jeho prvním zápase v NHL a má ten záběr i na kartách. Takže to je Evan Bouchard, jeho sbírku aktualizuju, můžete se mrknout, tam se mi opravdu podařilo v té době sehnat hodně těch základních rookie karet, nebo i vlastně mám Future Watch Auto Patch, nemám Future Watch klasickou, ale taky za směšnou cenu v porovnání, co chodí teďka. Jo, tady je taková menší sbírka zatím, vlastně ty mladý hráče z Oilers si nechávám a uvidím, jestli mi přirostou k srdci více, nebo jestli tam stráví nějakou větší část své kariéry, tady od Martina Šupiny Stuart Skinner na Goalies Artifacts Plexi, 23-24, nádherná karta, tyhle ty Plexi, a potom vlastně z výměny s Martinem tenhle Future Watch nepodepsaný 930 do 999, tam se ceny podle výkonu pohybují, co jsem se díval, kolem nějakých $30 až $50 na nepodepsanou kartu, je to super. Je to z důvodu toho, že Stuart Skinner má asi 3-4 ruký karty, nebo měl do té doby. A nemá teda podepsanou tohle, má Young Guns, nemá ani Young Guns Canvas. A pak má vlastně v Series 2 ten Marquee Rookie Update, což je nejlevnější karta a portrét, co můžete získat. A pak už jsou nějaký Contours, ty MVP, ty jsou drahý a tady tato. Jo. Potom teda vyšlo v kapech a ve Stager, ale těch karet jako z Artifacts, Trilogy, Young Guns Canvas a podobně. Prostě ty ruky karty nemá, to je poznat i podle toho, že nemá vlastně podepsanou Future Watch, že s ním tolik nepočítali. Takže o to hodnotnější je ta karta, to je taky jako zajímavý příběh podle mě, že nepodepsaná karta může mít Future Watch, může mít takovou hodnotu, protože ten hráč těch karet tolik nemá. A mrkneme se na nějaké karty Aleše Hemského, co se mi podařilo získat. To byl vlastně první hráč v sedmotnu, kterého jsem sbíral. Takže Aleš Hemský na těchto krásných Titanium 11-12 Ruby do 99. Tuhle už myslím jednu mám, takže jedna asi bude k dispozici. Chci říct, stejně jak u Conora McDavida i u Hemského beru karty všechny. A pak, až vlastně přijdou, tak probírám, co mám, co nemám a co mám případně na prodej. Tady už byla, měly být karty, které určitě nemám. SPX Winning Materials, to jsou tuším 11-12, 10-11, ta se 11-12. A potom těmi parádička má tady Script One z Trilogy. Ale Žemský Future Stars, krásný hardcore podpis. Jsem si mohl prohodit s tou kartou pod tím a Winning Materials 6-7. Trilogy Honorary Swatches, to jsou 3-4 typy, no 6-7 taky. A potom dva peče Edmontonu, kterých mám obrovskou radost. První je série, kterou jsme otvírali, to je Pacific Pravice Titanium, tady jenom pro porovnání teda. Tohle jsou Titanium od Pacificu a tohle je jsou Titanium od Panini, který se převzali kdyby tu značku a pokoušeli se vytvořit něco podobného. Tady to vypadá dost podobně. A pak třeba ty Memo. No, Titanium byla celkem fajn série. No, vrátíme se k téhle kartě. Tady ty patch variations jsme mohli vidět, byly na jedna na box. A celkem drahý box, kdy bylo vlastně 6 nebo 8 memorabilí, tam je memorabilí v každém balíčku a jedna z nich by měla být patch a to je tato. No to je Žemský 5 ze 60. No a pak patch, který jste viděli na začátku, Ultimate Premium Swatches, nádherný kousek a asi jeden z mých nejlepších kousků z dresu z loga Oilers. Nádherná karta 12-25, úžasná, tohle jsou Ultimate 10-11, to sezóna, když jsem vlastně začal sbírat. Tady tyhle dresy jsem teda tolikrát neměl, tak je dobrý, že je takový schovaný. No, tady mi akorát vodili tady ty rukávy, ale nějak jako v pohodě.
Teď mám hezčí, ale tady ten logo zůstává furt stejný, tak je krásný logo Oilers. Takže to bylo hezký, tam jsem rád, že jsem po delší době doplnil nějaké karty. Protože tady ty sbírky trošku, vlastně Eberleho jsem pak sbíral nejvíce, co Aleš končil, odešel v Edmontonu a jako vyšel Eberle a přišel McDavid, tak jsem pozvolna začal a nejvíce soustředím na McDavida, tam samozřejmě cenově se pohybujeme jinde, tak jsem si našel ještě Bouchardu a teď jdeme teda na McDavida, kde už jsem na nějakých 460-70 kartách, mám tady na zpracování přes 50 až 100, nějaký karty už jsem přidal do nabídky karet McDavida, stejně jako Hemský, ale u McDavida ještě víc, je to jeden z nejprodávanějších hráčů u nás na webu, takže tam kupuju prostě tím, že sleduju ty ceny, takže všechno, loty výhodný a i nějaký limity, parálky, všechno, co je podle mě za dobrou cenu, tak to beru a pak vlastně to tady třídím a vytahuji si do sbírky a zbytek dávám na prodej, takže jsem tady vybral pár kousků z toho nejlepšího. No to, co se mi nejvíc líbí z toho, co přidám teďka do sbírky. Tak první je Radian z FX, tady mám radost, že ta karta nemá žádné výraznější poškození, protože tady tyhle ty hodně často označujeme se špatnou bílou hranou. Vlastně zadu plastová, krásná karta. Stejná série, řadová karta do 299. A nikdo neměl, jsem za $5 na checkoutu, teď už tam svítí za 20. No, tyhle karty jsou docela drahý v podání tohohle hráče. Takže velká radost, 197. A ze Splendoru se mi podařilo získat Last Print 150. tu Splendid Skaters. Tady u toho hráče doplatí dvojnásob té zelené nebo teal variantě. Potom karta, která je taková zajímavá, že jsem tady s klukama, jsou to ty SP Gamers Banneriery, kvůli kterým SP Gamers nejsou tolik oblíbené. A většinou je tam kus nějaké jednobarevné plachty. To je z All Star, tohle přímo vypadá na kusy, kdyby z dresu, kdyby Oilers nebo loga nebo čísla. Škodit, jestli se to zrovna trefilo, ale tady v tomhle případě to vypadá fajn. Takže to je radost. A tady naštěstí kousek ruských hraných dresů, plno na McDavid 80-125. Artefakt 18-19 tuším, je tady velká radost. A tyhle taky se velice špatně schánějí. A pak mé oblíbené parálky, jak můžete vlastně vidět celou tu moji sbírku těch 500 karet, tak tam jsou nějaké dražší roky karty, ale většinou se soustředím na ty parální varianty, na ty parálky levnější inzerty, to co se mi líbí, to se mě baví sbírat a skládat dohromady. A jednou z těch sérií je OPG, takže tady varianta Red, která je jedna na box, takže se nad McDavida z toho většího setu 600 karet. Je to docela náročné a to stejně platí o těch nových variantách Rainbow do 350. Takže tyhle dvě jsem koupil v jednom, bylo tu společně, velká radost tohle. Teď už dozbírat vlastně Blue a pak ty vyšší Black Rainbow, to už bude drahý, ale tu Blue vlastně řadovku a podobně. No a pak krásný projekt od Allure, ten Color Rainbow, teď mi to úplně vypadlo, jak to mají přesně. Color Rainbow Red to Orange je ta první, jsem podal získat, a pak samozřejmě a pak mám tu poslední, který by měla být nejdražší, se pohybuje, byla by stavená dlouho $40-60, prostě neskutečný částky za limitovanou kartu 199, mi se podařilo v aukci získat už za $30. Teď mám rád, že mám tuhle, teď už pojedu vlastně, ještě je tam jedna limitovaná, ta Blue Green tuším. Takže tu sehnat a pak ten zbytek. A chtěl bych tohle dozbírat. A pak ještě ta varianta Double Rainbow. Tuším. Double Rainbow. A to je takhle silnější a jsou tady všechny ty barvy pospolu na jedné kartě. Je to takhle taky byla kolem $25. Z toho mám velkou radost, těch McDavidů tam bylo více. Pokusím si to všechno nějaký, už jsem také přidal tady tyhle vlastně Rainbow, už tam mám i ty UPG, mám tam tady ty silnější, tak to tam přidám a já i ten zbytek a dopřidávám ty, co mám na prodej, co můžete doplnit i vy své oblíbené McDavidy do sbírek. A to je pro teďka vše z dnešního show, to mám radost, že jsem vám mohl zase ukázat něco ze své sbírky a že jsem mohl přidat další video teďka ještě na konec února, ať si stihneme zasoutěžit, protože ceny máme zajímavé.
od sběratelka recenze jsme dostali tři balíčky Tops, retail balíčky 99-2000, pardon, tady to napsané, to nevidím. Takže tyhle vyhraje jeden z vás a hlavně to nejdůležitější, dva boxy Artifacts, dva vítězové a z našich odběratelů vybereme vítěze a potom ještě nám daroval kredit 500 korun do Grubreakové skupiny Top 4 Collectors od Martina Šupiny, takže můžete se zúčastnit breaku a mít tam poukázku na 500, takže budeme losovat celkem 5 vítězů za měsíc únor a my si tu soutěž celou teďka ještě zopakujete, ať máte kompletní přehled. To je ode mě vše, jak jsem říkal, čeká nás určitě ještě goal break, rád bych 22 minut, ale třeba to vyjde na víkend a také konečně absolut price point. A doufám, že teďka už budu mít více času všechno natáčet, původně mělo být 22 minut o srazu, ten se bohužel zrušil, plánujeme nový termín, ale jak jsem říkal, ještě nevím, jak to se vštěným teďka bude, co nás všechno čeká, je to dost náročné pro rodinu a podobně, takže dáme vám vidět, moc děkujeme za vaše zprávy a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj.